Divadlo pohádek uvádí Pohádky do ouška Karel Jaromír Erben Pták ohnivák a Liška Ryška Čte Rostislav Trtík Třetí část Bratr náš dostane nyní od otce půl království a po jeho smrti bude jeho nástupcem. Lépe bude, když ho zabijeme. Zlatovlasou panu vezmeš si ty, koně zlatohříváka já a tak ohněváka dáme otci, aby mu zpíval. O království se rozdělíme rovným dílem. Jak si usmysleli, tak udělali. Tělo bratrovo rozsekali na mnoho kusů a zlatovlasé paně pohrozili smrtí, budeli pravdu mluvit. Když přijeli domů, dali koně zlatohříváka do mramorové stáje, táka ohniváka postavili sklecí do pokoje, kde král ležel a zlatovlasé paně dali krásný pokoj a mnoho panen k posloužení. Starý nemocný král pohleděl na táka ohniváka a ptal se synů svých, vědí co o nejmladším bratrovi. Neslyšeli jsme nic o něm, řekli bratři. Někde snad zahynul. Otec zůstal zarmoucený, tak ohnivák nespíval, kůň zlatohřívák věsil hlavu a zlatovláska pana nemluvila ani slova. Nerozčesávala své zlaté vlasy a neustále plakala. Zatímco králevic na kusy rosekaný v lese ležel, přiběhla k němu liška ryška. Nesebrala ty všecky kusy a složila je tak, jak náleželi. A ráda by byla skřísila královice, ale nemohla. Tu vidí vránu se dvěma vráňaty nad tím tělem poletovat. I schovala se pod keřem do trávy a když to jedno vráně sedlo na tělo, aby žralo, liška ryška vyskočila a chytila je za křídlo a dělala, jako by je chtěla roztrhnout. Stará vrána strachem přiletěla blíž, sedla na keř a povídá lišce ryšce. Krá, krá, nechme ubohé dítě, však ti ničím neublížilo. Odsloužím se ti, až toho bude potřeba. Teď právě mi toho potřeba, řekla ryška ryška. Přineseš -li mi z Černého moře živou a mrtvou vodu, pustím ti tvé vráně na svobodu. Vrána slíbila, že přinese a odletěla. Letěla tři dny a tři noci. A když se vrátila, přinesla sebou dva rybí měchýřky plné vody. V jednom byla voda živá, v druhém mrtvá. Liška ryška vzala ty měchýřky a roztrhla v ráně v půle. Potom zas ty půle složila jednu ke druhé. Pokropila je mrtvou vodou a v okamžení srostly k sobě. Pak je pokropila živou vodou a v ráně zatřepalo křídly a odletělo. Poté pokropila mrtvou vodou královicovo rosekané tělo a hned bylo zas celé. Ani jizvy nezůstalo na něm. A když ho pak živou vodou pokropila, procitl královic ze sna. Vstal a povídá, ach, jak jsem to tvrdě spal? Ba, věru, tvrdě si spal řekla Liška Ryška. A kdyby mne nebylo, navěky věky by ses neprobudil. Zdali jsem tebe nevarovala, aby ses nikdy nezastavoval a jel přímo domů. Potom mu vypravovala, co se stalo. Doprovodila ho až na kraj lesa blízko královského zámku otce jeho. Dala mu ještě pro potřebu prostý oblek, rozloučila se s ním a zmizela. Králevic šel do zámku a dal se do služby ke koním. Nikdo ho nepoznal. Tu slyší dva pacholky od koní spolu hovořit. Škoda toho krásného koně zlatohříváka. Pojde nám, věsí hlavu a, a nic nechceš žrát. Dejte sem kus hrachoviny, povídá králevic. Chci se s vámi vsadit, že hned budeš rád. Hoho! Smáli se mu pacholci. Takové chamradí, ani naši koně od pluhu nežerou. Královic ale šel, vzal kus hrachoviny a dal ji tomu koni do mramorového žlabu. Jako sám pohladil po zlaté hřívě a řekl, co jsi tak smutný, můj koni zlatohříváku. Tu poznal kůň po hlase svého pána, poskočil si, odfrkl a vesele zařechtal a dal se do hrachoviny. Hned se to rozneslo po celém zámku, až i k nemocnému králi to přišlo, že jeden jeho čeledín koně zlatohříváka uzdravil. Král si ho dal zavolat a řekl mu Slyším, že z koni zlatohřívákovi pomohl. Kéž bys taky táku ohnivákovi uměl pomoct, aby zpíval? Je smutný chlípí křídla a nic nechce žrát. Zahyneli, zahynu i já. Neboj se, jasný králi, nezahyne, řekl králevic. Poruč, aby přinesli trochu ječmene, zadiny. A jistě bude žrát, rozveselí se a hned bude zpívat. Ho, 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 ho! Smáli se sloužící, když pro ten ječmen šli. Ten bude ptáka ohniváka krmit za dinou, co ani naše husy nechtějí žrát. Hoho! Zatím museli přece jen ten ječmen přinést, a králevic ho nasypal ptákovi do zlaté klece. Pak ho pohladil po zlatém peří a řekl: "Co jsi tak smutný, můj ptáku ohniváku?" Táko hned pohlase se poznal. Otřásl se. Urovnal na sobě peří, počal skákat a žrát a tak krásně zaspíval, že starému nemocnému králi srdce okřálo. A když pták ohnivák po druhé a po třetí zaspíval, byl už král tak posilněn, že z postele vstal a se velikou radostí toho neznámého čeledina objal. Potom povídá král. Co si počneme s tou krásnou zlatovlasou panou, kterou moji synové sebou přivezli? Nemluví, nerozčesává své zlaté vlasy, nic nejí a pláče neustále. Dovol, jasný králi, řekl ten čeledín. Promluvím k ní slovo, snad se rozveselí. Král ho k ní dovedl a králevici vzal za bílou ruku a řekl, Což si tak smutná? Nevěsto má. Pana v okamžení ho poznala. Radostí vykřikla a objela ho. Král se tomu velice podivil, že jí jmenoval svou nevěstou a že ho pana objela. A králevic mu řekl. Což neznáš, královský můj otče, svého nejmladšího syna? Nebyli to moji bratři. Nejbrž já dobil ptáka ohniváka, koně zlatohříváka i této krásné zlatovlásky, pany. A potom vypravoval, jak se všecko přihodilo. A pana doložila, že jeho bratři ji pohrozili smrtí, prozradili, co učinili. Bratři tu stáli, viděli, že jsou prozrazeni a třásli se jako osika. Ani slova nemohli promluvit. Král se na ně velice rozhněval a dal oba bez milosti odpravit. Potom vzal sobě králevic krásnou zlatovlásku za manželku, dostal od otce hned jednu polovinu království a po jeho smrti druhou.